Vítám vás u Přečtimě.cz. Dnes vám velmi stručně představím, jak budou vypadat naše kurzy a vlastně celkově nová verze Přečtimě.cz, kterou již za pár dní spustíme. Lekce budou vedené den za dnem, nebudete se tedy muset o nic starat, na každý den bude připravený pečlivě vybraný obsah. Typický den bude vypadat tak, že se bude z větší části věnovat nejdůležitějším partiím cizího jazyka, ale zapojíme i osobní rozvoj. Každý den na maximálně 15 minut, protože víme, že váš čas je cenný a také víme, že je lepší méně každý den, než více jednou za týden. Budeme používat Paretovo pravidlo, velké množství analyzovaných dat a vše budeme kombinovat s neuroscience, kresleným výkladem a celou řadou atypických technik. Troufáme si říct, že díky těmto prvkům z Přečtimě.cz zlepšíte nejen jazyk, ale celý svůj život. Pokud nevěříte, můžete se přesvědčit hned, protože osobní rozvoj nabízíme zcela zdarma. Představím vám ale nyní samotný kurz, jeho náplň a v čem se odlišujeme. Na začátku své cesty první den se po přihlášení do systému dostanete na 5denní balíček Starter, který vás provede úvodem. Nechceme vás úvodem nějak napínat, ale tato zahřívací fáze je opravdu nutná, abyste si vytvořili malý návyk a seznámili se s ovládáním systému. Potom si můžete vybrat jednu ze dvou cest. Buď zvolíte balíček Basic, který je na 14 dní, nebo balíček Pro, který je na 80 dní. Charakteristikou balíčku Basic je, že je to intenzivní a rychlý sprint pro případ, že na to nejdůležitější z jazyka opravdu spěcháte a hlavně jste schopni získané poznatky rozvíjet sami. Zatímco v balíčku Pro, který vám doporučujeme, je cesta pozvolná a na všechny techniky se dostane řada důkladně. V kurzech využíváme takzvané RFA cykly, na které se můžete podívat v našem osobním rozvoji. V každém cyklu se budete pár dní připravovat na svoji misi a po ní vše zhodnotíte a přejdete do cyklu dalšího. Balíček Basic má RFA cykly 2, balíček Pro jich má 7. Pokud by vás zajímalo, co je to mise v Přečtimě.cz, tak vám prozradím, že je tvořena rozhovory s rodilými mluvčími. Hlavní linie lekcí je vedená tímto kresleným způsobem a využívá i celou řadu podpůrných materiálů, to znamená PDF soubory, audio soubory, analýzy jazyka a různé atypické techniky. Start proběhne již brzy a protože jsme rádi, že jste s námi, připravujeme pro vás výrazně zvýhodněnou startovací akci. Sledujte prosím naše kanály, ovšem vás budeme v ten pravý čas informovat.